Dobrý den, nový týden, nový vlog. Dneska jsem nadšená, protože je 13.51 a já jsem se vrátila z práce. Zabalila jsem si ještě poslední věci a už pojedu zase do Ženevy, aby jsem si všechno vyskladala, šla do doktorce, do školy a tak. Včera to bylo docela v pohodě, mentálně už se mi tam fakt nechtělo být, ale bylo to docela příjemný, klienty nebyly tak strašný jako minulé třeba, takže to bylo nice a dneska to taky bylo docela v klidu. Rozloučila jsem se s pár lidmi, s nějakýma jsem se nerozloučila, prostě tak stejně se tam vracím jako v úterý. Jinak jsme včera s Adrianem dali všechno do auta, takže už mám všechno v autě až teda na pár věcí. No a já teď teda pojedu do Ženevy a uvidíme se v Ženevě. Dobrý den, dneska máme pondělí 13. je 8.24, já se právě vypravím na autobus jdu k doktorce, na oběd půjdu za mámkou do města a odpoledne se musím vybalovat, jinak vypadám takhle a už se mi konečně dalo video na YouTube po 3 dnech, co to zkouším. Dobrý večer, máme 22.31, já jsem dopoledne teda byla u doktorky, potom jsem byla na nákupu, nebo dostala jsem dárkovou kartičku, takže jsem si šla vybrat nějaké věci. Odpoledne jsem se vrátila, dala jsem si siestu, protože jsem byla nějak extra unavená, nevím proč. Byla jsem na obědě s mamkou taky a na večer jsem teda už si rozbalovala nějaké věci, už mám dole jenom jednu tašku, kde mám oblečení, které se všechno vyperu v sobotu, až se vrátím, tu příští sobotu. A potom mi tady zbývá ještě nějaké tašky, tady jedna, tam jsou jenom boty, tady mám jenom boty a tady mám zbytek jako kosmetiky a tak. Není toho moc, chci to dodělat všechno teď a potom půjdu do vany si odpočinout, protože byl dlouhý den. Jinak jsem se koukala taky na televizi, na kriminálku Českého Budějovice, něco takového. A je to fajn, mám ráda kriminálky, koukala jsem se s mamkou a se segrou a k večeři jsem měla Burger King, takže to bylo takový fajnový. Fajnový večer, teď si chci tohle dodělat. Konečně se mi uploadovalo video na YouTube. Nelíbí se mi 100%, protože tam jsou nějaké věci, které mi nešly a tak, ale už to dělám po čtvrté a už se mi nechce. Takže jsem ho prostě vydala a buď se bude líbit, nebo ne. Je to jedno. A tak, jedu teď pokračovat v vybalování. Dobré ráno, dneska máme úterý, je zrovna 10.16 a já se jdu právě vypravit na autobus, jdu do školy si vyzvednout oblečení, ukážu vám to potom a odpoledne pojedu zase do Sasfe a uvidíme, co budu dělat večer. Teď jsem se vrátila domů, venku je krásný počasí, ale já jsem si vyzvedla teda oblečení do školy, protože jdu do školy příští týden a máme tam specifické oblečení, které prostě máme nosit, abychom mohli do té školy vůbec jít. Takže mám spoustu krabic a plastu, protože to bylo všechno zabalené.
Nicméně mám 3 páry bot. Jedny takové, prostě pracovní, jedny podpatky, takhle, a potom jedny třetí do kuchyně, které vypadají takto. Potom jsem zasala tašku, aby jsem mohla si vzít všechny ty blbosti. A ta taška je vevnitř jako plastová, nebo jako prostě nepromokavá, takže to je fajn. A dá se zavřít tady a prostě nevím, je to fajn. Potom teda mám. Do školy budu nosit tohle. Modrý kalhoty, takhle. A sako modrý taky. K tomu, nebo pod tím, budu mít tyhle ty, nevím, jak se tomu teď říká česky, šemíz, teď jsem to zapomněla, nicméně jich mám 5. Potom, jak když budu pracovat ve škole nebo v servisu a tak, tak mám tyhle černé kalhoty a ty mám 2. A k tomu mám taky zase, není to tričko, košile, tak košile, 5 košil a tady mám 3 košile takový. A potom poslední mám kalhoty do kuchyně, takže mám 2. A tady dole si můžu vlastně si to zapnout, připnout, aby nebyly moc dlouhý, moc krátký a tak. A potom mám 3 takové vesty v podstatě, prostě do kuchyně, kde je napsané moje jméno a jméno té školy, tady takhle. No a to je vše. Takže mám vlastně 3 různé oblečení do školy, do práce do školy a do kuchyně. No a tak, to je vše. Jinak jsem tam přinesla nějaké papíry, které mi chyběly a ještě mi nějaké chybí, takže doufám, že všechno budu mít na příští týden. Teď si to ještě nechám na posteli, protože chci ukázat Terezce, až se vrátí, co vlastně všechno mám. Budu chvíli ležet, prostě odpočívat, koukat se na videa, nic extra. A potom pojedu nejspíš kolem 5. zase do Sasfe, abych tam byla tak na 8. zhruba. A tak. Zítra máme v plánu sunrise skiing, tak doufám, že nám to vyjde a že bude hezký počasí, protože budeme muset vstávat brzo. A jinak myslím, že mi v autě chybí olej, ale nevím, nejsem si jistá, protože včera mi to hlásilo jednou. Uvidíme, jestli mi to dneska bude hlásit znova. Nicméně to udělám, až se vrátím, protože nevím zase. V sobotu, protože mezi tím auto používat nebudu. Takže tak, no a to je asi vše. Já si jdu lehnout na chvíli, pak uvidíme. Takže tak.
Dobrý den, dneska máme středu 15. je 17.03 a včera večer jsem přijela do Sesve kolem 9 večer. Stavila jsem se v McDonaldu, aby jsem koupila kamarádům nějaké jídlo a sama jsem se taky najídla. Potom jsem večer byla s kamarádkou, která vlastně přijela ze Ženevy do Sesve na lyžování a tak, takže jsem byla s ní. A dneska ráno, a šla jsem spát teda pozdě a dneska ráno jsem se probudila v 5.30, abych mohla jít na východ slunce a lyžovat prostě ráno. Jelikož jsem málo spala, tak jsem nelyžovala hodně, jenom jsme prostě byli nahoře, podívali jsme se na východ slunce, dám jsem pár fotek a potom jsme sjeli dolů, protože jsme byli unavené a také kvůli tomu, že jsem musela na obec, jako na úřad, prostě si vyzvednout nějaký papír. Takže jsem si to všechno vyzvedla a potom jsem se vrátila domů a dala jsem si dlouhou siestu, protože jak jsem říkala, tak jsem spala jenom 2 hodiny. Takže nic moc. A teď si musím trochu poklidit, udělat si vajíčkovou pomazánku, ať mám trochu co jíst na poslední dny. Ještě k večeři si dám nejspíš tapínky, protože mám ještě chleba a půjdu možná ven a jinak si budu stříhat tohle video, už začnu, ať to mám jako předpřipravené. A taky se teď koukají na moje videa víc jako kamarádi, kteří nemluví česky, takže si dám, nebo budu se snažit teď dávat titulky na své videa v angličtině, aby se na to mohli podívat taky. Takže to taky udělám. A jinak se podívám taky na videa jako z té nové kamery, z té 360, kterou mám, protože už jsem se trochu kokla, ale chci jako se podívat víc a trochu se o tom víc naučit a tak, ale vypadá to jako moc pěkná kamera. Takže tak, jedu dělat pomazánku a potom stříhání. Dobrý den, dneska máme čtvrtek, máme 11.56, já jsem právě na odchodu. Vysprchovala jsem se rychle, protože jsem byla na lyžování. Bylo to super, krásný počasí, krásný sníh, ale začíná tam být hodně lidí a to mě moc nebaví. Teď jdu za kamarádkou, jdeme na oběd někam se sednem, pak jdu na masáž v 1, takže máme krásný pohodový den. Potom půjdu dělat nějaký shopping, nebo se budu procházet po Sesve a večer jdu do restaurace s jinou kamarádkou, takže 2 restaurace dneska, je to takový restaurační, bych řekla. No a já se teď jdu vypravit a jdeme. Dobrý odpoledne, teď jsem se vrátila domů a byla jsem na té masáži a bylo to úplně skvělý. Bylo na masáže, měla bych investovat do masáží častěji. Hlavně, že jsem ani nemusela platit kvůli tomu, že mi to zaplatila kamarádka jako odjíždím, tak to je prostě můj dárek na rozloučení, tak nějak. Takže jsem za to strašně ráda. Jinak jsem si koupila, mám trochu bordel, ale koupila jsem si mikinu, protože jsem si řekla,
že odjíždím a že si chci koupit něco, kterým, co mi bude vlastně připomínat tuhle dobu, i když nebyla vždycky pozitivní, tak mi to bude prostě připomínat Sasfe a těch 5 měsíců, co jsem tady byla, vždycky, když vlastně uvidím tuhle mikinu. Vybrala jsem si, je taková žluto-bežová a dole zelená a vzadu je celá bežová a je fantastická. Má kapsu, která se dává jako dohromady, že se tam dá držet ruce v té kapse. Dá se tady vzadu, to prostě chápete, nemám slova teď česky. Nicméně jsem zaráda, protože jsem si ji koupila v Kiwi Shopu. Shopu, kde je, jsem si objednávala taky lyže. A jsem ráda, protože jsem ji měla tak o 30 franků levnější, než co doopravdy stojí. Nebo než tu cenu, kterou mají v Kiwi Shopu. Takže jsem za to ráda. A teď se půjdu podívat na videa, které jsem dělala dneska ráno na ty 360 stupňů kameře. Potom si musím trochu pouklidit zase, protože malý byt, dělá se tam bordel rychle a dobalit si nějaké věci. Chci si umýt troubu, abych ji měla čistou a mohla jsem si ji dát už do tašky, aby jsem si ji mohla dát zítra do auta. No a večer půjdu teda na večeři s kamarádkou a s taťkou od té kamarádky. A pak uvidím, co budu dělat. Možná půjdu na drink ještě s kolegama, nebo nevím, nebo půjdu domů, uvidíme. Zítra mám v plánu lyžování celý den, uvidíme, jestli mi to vyjde, ale možná taky půjdu na snídaní do hotelu, musím se nějak rozmyslet, protože vlastně chci lyžovat celý den, nebo co nejvíc to půjde, nebo co nejvíc se mi bude chtít. Uvidíme, nicméně bych chtěla jít lyžovat, protože je to vlastně poslední den, kdy můžu pořádně lyžovat. Potom večer přijede Adrian a v sobotu ráno musím tady všechno poklidit, musím prostě všechno umýt, vyčistit a tak, protože v 11 hodin předávám byt a potom pojedu rovnou do Ženevy s Adrianem. A uvidíme, co budu dělat v Ženevě. Nicméně zatím jsou plány takový. Teď se jdu podívat na to, na ty videa a možná už začnu stříhat i tohle. Včera jsem to neudělala. A tak. Tak tady mám poslední věci. Ještě si budu muset přidat povlečení, potom věci na lyžování a tam mám jako další oblečení. Jinak tam mám tašku s jídlem, kterou si tady ještě nechám. Umyla jsem všechen prach, až teda na tuhle, protože tady mám ještě věci, stůl taky, celou koupelnu, kuchyň, tady všechno, taky všechny poličky, mikrovlnku, koupelnu jsem ještě nedoumila, musím mít záchod, ale sprcha už je umytá, umyvadlo taky, tady všechno umytý, i vevnitř, jenom mi tady zbývá krtáček teda. No a tady potom na zemi mám věci, které musím ještě vyprat nebo přenést na hotel, aby se mi tam dal prát. A jinak to je vše. Jediné věci, které mám, jako jsou v lednici, kde mám ještě jídlo na zítra a tak. A jinak jsem si všechno dala pryč. Teď půjdu do auta, odnesu si tam tuhle tašku, možná i tuhle tašku, ale není to jistý. Hlavně troubu. A taky půjdu vynést smetí, ať to mám všechno prostě pryč a nemusím se o to starat. A to je tak asi vše. Máme 18:50, takže mám zhruba 40 minut, než se setkám s tou kamarádkou a půjdeme potom na večeři. A místo, abychom šli na večeři na 8, tak jdeme na večeři na 9, protože nám to v hotelu změnili, nevím proč, ale prostě to tak je. No a já tu teda teď vynesu smetí a potom půjdeme jíst.
Dobrý den, dneska máme pátek, je 9.20 a máme skvělý den, je krásný počasí, jdu lyžovat naposledy před dlouhou dobou a budu se snažit lyžovat co nejvíc, co půjde, protože je to vlastně můj poslední den lyžování. Bohužel jsem už špatně spala, takže doufám, že to nebude zas tak katastrofický. Nicméně budu nahoře i taky jíst a potom se vrátím odpoledne, uklidím si věci zase do auta, uklidím si podlahu, nebo umiju si podlahu a tak. A nevím, jestli budu natáčet víc nebo ne. Možná jo, ale spíš tam nebudu mluvit, takže se s vámi rozloučím teď. Tak doufám, že se vám video líbilo. Jsem ráda, že bylo trochu více pohodovější a šťastnější a my se zase uvidíme příští týden. Ahoj! You found the one, you should never give her up. I think it's the way life changes when in love, yeah. I surround my soul with the positivity. That's why I don't worry about the things that I don't see, yeah.